Dobrý den, pojďte dál. Vítejte v učebně informatiky. V učebně běžně vyučujeme informatiku žáky 4. a 5. tříd. K dispozici mají 25 počítačů a interaktivní tabuli. V době distanční výuky slouží ke vzdělávání dětí, které jsou zařazeny do mimořádné skupiny. Ostatním třídám a vyučujícím je učebna k dispozici také k inovativnímu vzdělávání, kdy využívají výukové programy v matematice, českém jazyce, anglickém jazyce, prvouce, vlastivědě, přírodovědě a také dopravní výchově.